Dneska, dámy a pánové, zavítáme zpátky do školních lavic a podíváme se na ty největší průšviháře a nebo na ty nejlepší momenty ze školy, jak z americký, tak z český, a mělo by dneska dojít i k nějakému zatčení, jo? Bude to v Česku nebo v Americe, typujte sami, jo? Začneme nějakou tou českou školou a máme tady první video, který se jmenuje Učitel versus student Páka, ok? To zní docela spicy a jdem se na to podívat, takže ty kráso, ale týpek, pane učitel, bude to nějaký fyzikář, hádám. Ale podívejte, pojď bury, jo, tam řvou. To je nejspíš ten kluk, takže bury versus pan neznámý jméno učitel. Ale pan učitel skoro jako, ještě víte, jak mu dává ten flex, jak skoro vypadá, že prostě spí ten učitel a přitom mu prostě nakládá, jo. Nevím, jak tohle to úplně dopadne, každopádně zatím to vypadá velmi dobře pro učitele. Ukáž, dá ho nebo ho nedá. Ty kráso, bury to nedává nějak, bury to vůbec nedává. Pane učitele, pojďte, jo, já vám faním. To je ta síla, rozumíte? Z války. Dal to. Ty kráso, učitel to dal a dostal potlesk celý třídy. Dáme, pánové, takhle to má být, jo. Ale tady zase máme český prostředí. Laxarka, doufám, že to říkám správně, řve, jo. A uvidíme sami, co se tady bude dít, ok? Jo, jasně, takže to vypadá na základní školu, ještě prostě malí děti. A jdem se podívat, co se tady bude dít. Hele, tamhle ta učitelka jak už čeká, jo, jak už čeká. A něco není v pořádku. A vedle ní stojí, hádej, tak vedle ní stojí, jo. Třídní donašečka, a? A? Já tě vidím, nepráskej. Tak jo, ty kráso, no a už to začíná, jo. Už začíná nějaký ten pořádný hrot tady sedít. Tak jo, hele, učitelka zavírá dveře a jde se na to. Kdo to udělal? Já nevím, paní učitelko, já bych vám to řekl. A je. Tady má někdo průšvih, jo, tady má někdo velký průšvih. Ale chudák, ta učitelka vypadá tak jako strápeně, bych až řekl, jo. Hele, drží si pistol nějakého Naruta. Tak jo, jdem. OK. Ozval se ten jeden frajer, jo, ze školy, který se vždycky zastane celý třídy. To nemohl udělat jeden člověk sám. A začíná tady velký detektivní drama. Ruku nahoru, kdo to udělal? OK. A vepředu máme, budeme jí říkat červená karkulka, jo, ta ví, co dělá, ta moc dobře ví, co dělá, a ta normálně se snaží to na někoho hodit, jo, to není ten třídní kladěs, jaký má být. Ruku nahoru, kdo to nedělal? No dobře, no, tak tady ty dva vepředu, to nevydrželi. Kráso, tak to jsou jiný vyhrožovačky, jo, když to do 5 vteřin neuklidíte, tak přijde pan ředitel a ten ředitel vykopne ty dveře, ne, já. Tak co? Co se tady je? Kdo nevyhodil ten papír? Nevím, třeba se tam stalo fakt něco vážného, jo? Každopádně je tady hezky na té třídě vidět, že asi, jako, dejme tomu, poměrně držejí pospolu, jo? A paní, pozor, paní učitelka nakonec trošku vyměkla a stala se hodnou, protože řekla klasickou hlášku. Ještě jedno. Teď se pojďme podívat ale na americkou školu. Poznejte 10 rozdílů, jo? Tak jo, OK. Paní učitelka, vypadáš zatím je klidná. A, oh, OK. OK, OK, OK. Oj, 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 oj. Řekl jsem, že je klidná. Není úplně klidná, že by se tady ještě něco dít. Nebo jenom prostě na ní zařvala přímo před obličejem. Mister, tady ten týpek nejspíš křičí každou hodinu. A pan učitel z toho má docela špatnou nálu. OK, má vypadnout. Má vypadnout. Ale vůbec... Jakoby, to jsou docela, já nevím, jestli se na to taky zdá, ale ty žáci jsou docela tvrdý, jo, a mají z toho srandu ještě. Týpek vypadá, že vůbec neřeší, jako že by měl odejít pryč. Zase se přesuneme na nějakou jinou americkou školu, ukažte. Oj, pozor, tady to začíná hodně jako příkře. Kámo, proč tak řveš? Ty řveš jak, ty kraso, ale to je hodně nervózní, jo, to je hodně nervózní. Ne, už mu to neříkej, prosím tě, Metal version, učitelka metal version, jo, tohle. Tak to je hrozný. Já nevím, asi musel třeba udělat něco špatného, ale ona je fakt zvláštní, jo. Ještě jak to zpomalili. Učitelé jsou docela ostrý tady, jo. Ty kráso, má jí odpovědět na otázku, ale on očividně... Ty kráso. Ty kráso, pozor, tady se něco stane, jo. Ona mu dá facku, jo. O cože mu dá facku? Ale on by na ní taky nemusel takhle ukazovat, jo. Každopádně podívejte. Ježi. No tak to si ze mě...
No tak jako by tohle bylo možná trošku moc, jo. Vidíte, že ty žáci nemají si úplně respekt těm učitelům, což je docela blbý. Nevím, jestli jako byste si měli s učitelkou dávat stardown, jo, to není v pohodě, no. To si myslím, že pokud děláte, tak je asi možná něco špatně. Ok, každý známe tady toho jednoho drsného tělocvikáře, který byl sem na každý škole. A tenhle je hodně drsný, ale... Ty kráso, ty... Jak radši zdrhaj, ne, to snad ne. No ale ka... Co to mají za ty hlasy, jo? Tady ten týpek taky ten zní, jak kdyby vylez po světí. Ty kráso, tady je, jako, nemůžu říct, že není ostrý, jo? Nemůžu říct, že není ostrý. A kdyby takhle na mě začal řvát a já byl na škole, tak to vlastně... Víceméně furt stejný, proč jsou ty učitelé naštvaný, jo? Protože prostě mluvíte při hodině, což se zase není čemu divit, jo? Ok, co tady máme dál, jo? Tady bychom měli mít nějaký drsný začení a jdem se na to podívat, jo? Má to 30 milionů zhlédnutí, takže jakože by to mohlo být legit, nebo možná naopak, naopak to možná vůbec nebude jako legit, jo? Hele, jdem se na to podívat a pozor, policajt, je, tohle to bude, to si nemyslím, že ukáž, počkej. No jasně, jasně, určitě, určitě je tohleto legit, jo, když se ještě směje. Kamo, kdybys šel do jailu, jo, za nějakýma neúplně v pohodě týpkama, co tam obvykle bejvají, tak jakoby nebudeš takhle v pohodě. Počkej, máme si přečíst popisek. Tohle byl teda vtip, kdy ten student, který byl začínej, se zeptal policajta dva dny naspátek, jestli ho může na nějakém prostě tady obědový přestávce zatknout. Jako proč ne, jo. Proč ne, no, to, jako pokud to nějaký policajt dobrovolně udělá, tak jako v pohodě. Tady máme zatčení, ale mělo by to být už jakoby naprosto real a je to za to, že dítě řeklo, jak bych to řekl, prostě sprostý slovo 12, jo, řekl třeba běž do háje, akorát hůř a řekl tam 12, což znamená jakoby v překladu v Americe tomu říkají, to říkají policajtům 12. Tady ten týpek vypadá jak malý Lil Pump nebo prostě nějaký trap rapper, jo. A ukáž, ty krásu, tak kamo, jestli ho fakt zatknou. Jako vypadá hodně tak jako přehroceně ten borec, jo, ale nevím, jestli je to úplně jakoby, no asi jo, asi je to možná důvod k začení, nevím, posuňte sami, jo, řekněte, jestli to bylo oprávnění, jenom za to, že prostě řekl, běžte do háje, trošku horší variantě a řeknu prostě na policajty. Tady už máme teda samotný zatčení, jo, takže podívejte, policajti prostě ostatně odklonujou, říkají, hala, běžte radši pryč a týpeček tady je posazený právě teď, možná něco skrývá, jo, třeba nevím. Nevím, jako vypadá možná, že by prodával nějaký nelegální látky, ne, ne, ale tady můžete už jenom vidět, jasně, tady už ho jenom berou na policejní stanici a za to teda, že urazil policajty a řekl, ať jdou někam, tak byl začený, podívejte, jo, už je v poutech, no a jako... Posuďte sami, řekněte mi, napište mi do komentáře, co si o tom myslíte, jestli za tady tu věc byste měli být začený. Každopádně, bylo by to už úplně všechno z dnešního videa, pokud se vám video líbilo, zanechte teda like, napište nějaký hezký komentář a čau.